Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je opět po nějakém čase vojenský analytik a velmi ostrý glosátor, pan Martin Koller. Pane Kollere, já vás tady vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer všem, jako vždy. Pane Kollere, nezdá se vám, že je svět jakoby ve válce v současné době proti tedy koronaviru zatím, protože jsou celé oblasti tady u něčova zavřené, lidi nesmějí tam dovnitř, lidi chodějí, ty odpovědní lidi chodějí, když už musí někam jít s těmi rouškami. Jak to vidíte vy s tím koronavirem? No tak ve válce pandemie tady byly, o tom se mluvilo, psalo, to bych asi už mlátil prázdnou slámu, můžeme začít ve starověku. Faktem je, že tahle pandemie může být docela zajímavá, pokud se ještě víc rozvine. A to je otázka, ale vzhledem k tomu, že jeden člověk má nakazit dva a případně víc dalších, no tak když se podíváme na tu starou pohádku o tom mladíkovi, který od sultána chtěl jedno zrnko rýže na šachovnicový čtvereček, že a ke konci už nestačily sultánovi všechny sýpky na ty poslední, no tak jako ono to takhle vypadá na poměrně jednoduše a zábavně, ale v praxi to může být rachot, vzhledem k tomu, že Evropská unie přesně předvedla, jak je akceschopná. Ono neexistuje žádný centrální program, žádný centrální štáb, který by ten problém řešil. Každý si to řeší po svém. Merklová a Lajenová ty tlačí na to, aby zůstaly pokud možno otevřené trasy do Turecka, aby se to tedy lépe šířilo. Chtějí z těch migrantů, co se tlačí s vojenskou pomocí Turecka do Řecka, tak chtějí přijímat aspoň dětičky v rámci komedie. To už je opravdu šaškárna, pak potichu za nima přijdou jejich početné rodiny, hlavně různí chlapci, že připravený v teroristických organizacích, takže svět je ve válce, teda hlavně Evropa, já to řeknu na rovinu, ten ostatní svět mě až tak tolik nepálí, kromě zemí, se kterými jako bychom mohli a měli udržovat dobré kontakty, ale jinak ať si teda válčí, kdo chce, jak chce, ale každopádně v Evropě máme válku, máme ji na hranicích mezi Řeckem a Tureckem, Evropská unie nedělá nic, aby Řecku pomohla, což teda vidím jako velmi špatné. Evropská unie nemá žádný centrální program proti koronaviru. Němci blokují zásilky zdravotnického materiálu pro nás a pro Slovensko. Takže tady na jedné straně se nás chodí poučovat o nějaké povinné solidaritě, ale když jde o koronavirus, tak najednou je po solidaritě, kradou nám zdravotnický materiál, nutí nás, abychom otvírali hranice a nevím co všechno, takže každopádně taková nějaká menší válka, nebo řekl bych generální zkouška na válku tady je. Já bych jenom dodal, že oni ti Němci nezadržují ten zdravotnický materiál, který není německý, nejbrž tranzitem. On by ano, byl, přesně že... tak. Tak, že to zadržují Švýcarsku, Rakousku a dalším zemím. Zkrátka nikomu to nepouštím. A ty státy, já jsem čekal, jestli se k tomu vyjádří premiér, že to je nehoráznost a on Německo raději vůbec nejmenoval. No tak kde to jsme? Něco vykládal o tom, že on špuntuje hranice a že to sem dostane, no tak jsem zvědav. Uvidíme. Nevím, já teda, jako hlavně já, když vidím prostě, jak ta Evropská unie vypadá v praxi, když je tady první krize a ta je jenom zdravotní, když teda to jenom dáme do úvozovek, no tak potom vidíme, jak by to asi vypadlo, kdybychom se dostali do války, do které nás tady už několik let zuřivě tlačí. Tlačí, přesně tak. Zeptám se vás na jinou věc. To souvisí to s tím koronavirem, ale jak se díváte na to, už se to tady objevilo, že díky tomu koronaviru a díky tomu, že to je opravdu nebezpečná pandemie, takže by to mohlo začít znamenat začátek konce Evropské unie, která by se mohla zhroutit právě pro tu svoji naprostou nečinnost, nepřipravenost a bagatelizaci toho problému. Nemyslíte, že by to mohlo být všechno zlé k něčemu dobré, se říká, že by to mohlo takhle dopadnout? No já bych řekl, kéž by Bůh dal. Já bych si nesmírně přál, aby ten odporný slepenec, ten podvod, ta německá EU skončila a začali jsme tady zase fungovat nějakým normálním způsobem jako civilizovaní Evropané.
konec šaškáren, konec podvodů, konec otrokářství, moc tomu nevěřím samozřejmě, ale bylo by to úplně skvělé, kdyby se celý ten moloch na hliněných nohách rozpadl. Vzpomněl bych na písničku Honzy Vyčítala, který nedávno zemřel, já jsem ho měl hrozně rád. Když jsme spolu připravovali tu velkou přehlídku v Praze v 90. letech, jsem patřil do té party. A já si zpívám, on to teda zpíval o Sovětském svazu, ale ono to platí pro tu Evropskou unii, že se ten moloch na hliněných nohách složil, tak to by skutečně sedělo a myslím, že Honza Vyčítal, který byl velký amerokanofil, se určitě nedíval na Evropskou unii s žádnou velkou láskou. Čest jeho památce. Ano. Ano, pane Kolere, on ten příměr Evropské unie k někdejšímu Sajuzu je přímo na místě. Co říkáte tomu, že jsem dneska četl, že evropští politici, němečtí politici, vážně uvažují, že v důsledku pandemie koronaviru začnou zestátňovat podniky, soukromé podniky. To je 48. rok u nás, ekvivalent v Evropské unii, nezdá se vám. Omyl, to je 46. rok u nás, neházejte to na komunisty. V roce 45 a 46 byla realizována naprostá většina známých dekretů, kterým se říká Benešovi, přestože to byly vládní dekrety. Takže veškeré znárodnění až na nějaké výjimky proběhlo v roce do konce roku 1946. No to je pravda, máte vlastně pravdu, protože v tom 48. roce ty fabriky šla ta nově vytvořená milice bránit, že jo? Přesně tak. Ne, říkám, v roce 48 už znárodňoval akorát živnostníky. Ano. A teďka chtějí zestátňovat, oni tomu říkají zestátňovat podniky v Německu a hovořilo se o strategických velkých podnicích. Protože Němci už nejsou národ, ty už tam mají tolik těch migrantů, že si můžou říkat akorát lid jako Američani. Myslíte si, že ještě Evropa má šanci teďka zase už myslím na to Řecko, protože já jsem viděl to video, jak ten obrněnec z turecké armády, jak tam najíždí do těch zátarasů, pak jsem četl, že dostávají ti migranti od tureckých vojáků slzné granáty a ty oslepující granáty. Navíc tam nalítávalo turecké letectvo na výsostné území Řecka a nalítávalo na ty helikoptéry. Není to, pane Kolere, v podstatě vyhlášení války Turecka-Řecku? No, já jsem to už před chvílí říkal, že tam je válečný stav a Evropská unie nic nedělá. Přitom, kdyby Evropská unie na měsíc zastavila obchod s Řeckem, s Tureckem, tak se Turecko rozsype jak pite, jak domek z karet. Takže tady to je evidentní a zásadní nevůle německé Evropské unie. Doplnil bych jednu zajímavost, každému doporučuji si přečíst knihu Helmuta Schmidta, mimochodem tedy německého kancléře, dávného již, z roku 2000, který se jmenuje Sebezáchova Evropy. Ta kniha je taková brožurka a je to moc zajímavé, protože Helmut Schmidt tam píše, že Spojené státy vyvíjely extrémní tlak na to, aby Turecko bylo přijato do Evropské unie. No to je celkem logické, protože by potřebovalo přes Turecko ovládnout Evropu. No ono Evropu ovládá, na to nepotřebuje. A oni už ji ovládá, to přesně to je ono. Kde se probuďte, pane Kapal? Koho si myslíte, že Merklová služka? No jistě, ona samozřejmě. Teď ono to platí od osvobození, tedy nebo od konce války, že, a platí to dodnes, že každý nově zvolený německý kancléř musí jet do Washingtonu, ano. Aby si s tím jsem kdysi přišel já, jak to posvětil. Popsal ve své knize generál Komosa, já tu knihu mám. No, takže tam je úplně jasný, komu slouží Německo, to máte naprostou pravdu. I když v posledních několika letech se Německo snaží se tak trošičku vymanit, podívejme se na ten Nord Stream 2, který Německo prosazuje, protože tam na to má veliké ekonomické zájmy, Američanům se to nelíbí samozřejmě. No, Američanům se to nelíbí a určitě to přežijou a kdyby jim o to šlo,
Tak jako myslím, že by si to dokázali prosadit, ale oni zase nemůžou potřebovat, aby se Němci ekonomicky rozsypali, protože služebník na hromadě je služebník k ničemu. Mm. Je to tak. Takže já bych řekl, že je to tak trošku taková komedie, co kdyby se podařilo těm Rusům podrazit nohy, ale ono se to nedaří a teď jak spadla cena ropy a plynu, no tak samozřejmě Američani už jsou ekonomicky na hromadě sami, protože oni to nedokážou těžit levně. Ano, nedokážou. Takže ta jejich představa, že se sem budou vozit vzkapáněný plyn na lodích za velkou cenu a vyženou Rusy z trhu, to nefunguje a Evropská unie je dneska takový žebrák, že opravdu ty levné suroviny z Ruska potřebuje, nebo levnější, že jo. Takže tady se asi nedá nic dělat a budou muset i služku Merkelovou nechat, aby si nechala dostavět Nord Stream, aby se Německo nezhroutilo ekonomicky. No, to k tomu hrozí. Já jsem dneska četl, že v podstatě ty ekonomiky díky tomu, ty pandémii, takže ty ekonomiky tam, kde to je, takže padají, že jsou tam hrozný propady. Ono se to asi hodí Andreji Babišovi, protože on to svede všechno na ten koronavir, ale dneska jsem četl... Já mě na něm vydělá, nesmíte zapomínat, že 2800 se platí za jeden test, který se provede v Babišově centru a kromě toho se vyprodají všechny neprodejné zásoby Agrofertu, protože i lidi, kteří v životě nikdy nic nepekli a pec nebudou, si nakoupit mouku jako blbci. Hmm. Ano, no tak to bylo řečeno, že by si to měli nakoupit, protože se to dá z toho občas upéct. Já, co si budem povídat, my si pečeme, ta žena peče chleba doma, abychom nemuseli... Já jsem si opek taky, dokud jsem teda jedl chleba a pečivo, já už zase nejím, že opět honím dietu. Aha. A v dietních časech a létech já prostě tyto věci vůbec nekonzumuji a je to velice účinné, musím říct. No tak ono zase na druhou stranu je dobré mít nějaké ty zahrádky a samozásobit se tou zeleninou, kterou můžete jíst. To ano, to určitě. Zeleniny mám velké zásoby, musím říct. Ale ještě je tu jedna věc. Ono v době toho koronaviru, já bych to nepodceňoval. Uvědomte si, že ten chleba, pečivo a jiné věci vždycky někdo ošahá. Jo? Když si to kupujete, tak je to věc, jedna z věcí, z které můžete chytit téměř jakýkoliv virus. To by si měli mnozí uvědomit. A když už teda to přinesou domů, tak by to minimálně měli prohnat mikrovlnku, aby nějaké ty organismy z toho vybyly. Protože umýt se to nedá. Já v podstatě v současné době nekonzumuju nic, co není dobře omyté nebo převařené nějakým způsobem. Máte pravdu, protože my jsme už dávno před koronavirem byli totálně konsternovaní to, co se děje v těch supermarketech, těch potravinách, jak jsou tam ty koše na ty housky, rohlíky. A každý na to funí, šahá. Ano. Volejma rukama. Přesně tak, přesně tak. Oni tam mají vždycky ty rukavice takové, nebo ty pitlíky kyrlitové. A oni nikdo nepoužívá. Nikdo to nepoužívá, no. Já právě, když tam jdeme, tak žena si to veme na ruku a hrabe dolů do spodku a odtamtud to vybírá. Ale máte pravdu, ono během ty výroby a ty distribuce to ošahá tolik lidí, že nevíme, co žereme. Ale to máte i s těma rouškama z té Číny. Jakou měli bychom si uvědomit, že můžeme dostat zásobu roušek z Číny, na který tam frkal kdekdo koronavirus. Takže pokud si někdo nakoupí roušky z Číny, tak by měl řádně vyprat a vydezinfikovat. Nehledě na to, opět prohnat mikrovlnkou. Nehledě na to, a četl jsem docela pěkný příměr od jednoho čtenáře nějakého mainstreamu, který napsal: uvědomte si, že rouška nechrání mě, ale chrání vás. Chraňte i vy mě tím, že budete roušky nosit. Ano, to je ono. Já jsem to psal, že mnozí lidé už tak zblbli, že si myslí, že si kupují jako roušku, jako plynovou masku, která je bude chránit. To je velký omyl, nic takového není. Náramně jsem se pobavil, když mě včera volal jeden můj kamarád a ptal se, jestli by mu pomohla plynová maska, když je tam ten filtr z aktivního úlí. No. Tak jsem se zeptal, jak dlouho v ní vydrží. No, je to strašný. Já si pamatuju, že když jsem v tom musel dělat dřepy, takže jsem kolikrát myslel, že se udusím. To se nedá vydržet. No,
To jste ještě měl tu starou celohlavou. No tu starou celohlavou to bylo. Dobrá. Pane Kolere, to už je přes 50 let. Já, věřte, já ji mám doma. Jo. A když se zeptáte odborníků, chemiků, tak říkají, že je to furt nejistější maska. Ano, je možná, ale tak bychom je tady měli. Když našroubujete moderní filtr, tak je to nejistější maska z hlediska ochrany. A masky nemáme. Zrušily se ty stanice CO, ty masky se někam rozprodali, zašmejlili. Místo těch z těch krytů se udělali různé diskotéky, bary a já nevím, ty červený lucerny, jak tam jsou, vždycky svítěj. Které nakonec krachovaly, bych doplnil. No, takže je to. A pane Kolere, co říkáte na to, že pan ministr zdravotnictví, nebo jestli to byl Babiš, nebo nevím, kdo to říkal, že Česká republika je na tom potravinově dobře, protože máme zásoby potravin na 1,3 dne. No, já nemám, co bych tomu dodal. To je zní jako dobrý vtip někdy na Silvestra, když má člověk vypito. Já mám osobně potraviny doma na 3 měsíce a mám je tak furt, protože za poslední roky neustále čekám, kdy vypukne válka, pak teprve bude ten mazec to bude. A poznáme, jak jsme se neměli, až se nám ty dovozy potravin zroutí. Vždyť se podívejme, jak vypadá solidarita mezi zeměmi EU v době blbýho koronaviru. Hmm. Naprosto nulová a on si někdo myslí, že až bude nedostatek potravin, že nám se někdo pustí, ani náhodou, sežerou to Němci. To si můžete být jistí. To jsem si jistý, protože my jsme v podstatě naprosto za těch 30 let nesoběstační. Mimo jiné, já jsem si schválně o tom zajímal, tak jsem si hledal, popravdě řečeno na poput jednoho našeho hosta, tak v roce 83 jsem našel, že Československo tehdejší mělo potravinové zásoby pro obyvatelstvo na 40 dní. Ale to jsme byli soběstační o potravinově. Tak samozřejmě, no. Takže to je rozdíl, že jo? Dneska máme na 3 dny, že jo? A to ještě, Bůh ví, jestli je to pravda a Bůh ví, co máme, zní otázka. My bychom měli mít poměrně značný zásoby obilí, to exportujeme. Hmm. Relativně bychom snad vyšli s hovězím, ale tím to končí. Já jsem jenom zvědav, já jsem někde četl, že ty zásoby na ten jeden den, že se jedná především o konzervy, takže kdyby to zakázali, jo, úplně se zavřely hranice i pro tu automobilovou nebo nákladní dopravu, která den co den dováží tisíci kamiony potraviny do republiky, takže by druhý den rozezdali pár konzerv na jeden den, tak by to vydrželo ještě na snídaní druhý den a to bylo všechno. Takže ono to, ty zásoby, jako máte vy, tak oni nejsou vůbec od věci, protože nevíme, co nás bude čekat. Zeptám se vás, co říkáte na to, že Spojené státy teďka v půlce dubna, května má být ten Defender Euro 2020. Už odřekli kvůli koronaviru účast svoji Norové, tam měla být jedna část na moři. A teď jsem se dočetl, že Spojené státy výrazně omezí počet vojáků, které bude přepravovat sem do Evropy. Myslíte si, že nakonec díky té pandemii to cvičení, které se mi vůbec nelíbilo, že ho nakonec odpískají tak, jako odpískali obranu 20 v České republice? No, bylo by to nejrozumější. Každopádně já jsem byl napaden nějakou romskou stránkou za to, jaký jsem špatný odborník bezpečnostní. A rozebírali tam, že vlastně ti Američani už do Evropy nechtějí, protože v roce teda 13. uvedli Američani, že víceméně teda z velké části to zruší. No já jsem ten článek odeslal 13., takže jsem to tehdy nevěděl, ale nicméně bych připomněl, že Američani do 13. těch vojáků navezli pěkných pár tisíc. Takže romská skupina by se místo hraní si na bezpečnostní odborníky měla spíš starat o svoje občany, aby
někteří z nich se konečně naučili civilizovaně žít a za svoje. Ale dobře, no, oni to tam možná psali nějaký gádžovští neziskovkáři a schovávají se za romskou partu. Možné úplně všechno, mám dojem, že kdybych to ukázal svým dvěma kamarádům romským podnikatelům, tak by to s nima vyřídili ručně. Ale to nemá cenu se rozebírat něčí hloupostí. Samozřejmě, takže ano. Protože to jsou, víte, já tomu říkám, že jsou to internetoví mudrlanti. My na to máme taky tady, máme takové zkušenosti, my tady něco říkáme a protože když se vysílá, tak se vysílá 2 hodiny a mezi těmi dvěma hodinami se mi něco může přihodit a oni si to otevřou na internetu a pak dělají chytrý, že my jsme blbí, že to nevíme, když my tady sedíme ve studiu a ten internet nemáme k dispozici, že jo? Takže to říkám, to chce klid, oni jsou za to placení, to jim stejně někdo dodává. 90% jejich věcí nejsou z jejich hlavy, to jsou placení kašpárci, kteří jsou placení za něco, říkám, já si myslím, že to ani neudělali nějací Romové, že to udělali nějací neziskovkáři, kteří žijou z romské komunity, jo, a roznášejí svoje gádžovsko-euromarxistické rozumy po internetu, jako tím se člověk nesmí rozčítat. Mě to spíš pobavilo a trochu udivilo, za co se tentokrát schovali. Jo. Ale každopádně, co se týče těch vojenských cvičení, tady si musíme uvědomit pár věcí. Za prvé, vojáci mají poměrně natěsnané společné ubytování, společné stravování, společnou hygienu. Přepravují se společně a nahuštěně v různých vojenských vozidlech, v různých letadlech a tak dále. No, mnozí z nich dneska už jsou zarostlí jako imámové, rabíni či popové a v těch fousech, jak známo, se ta kapénková infekce drží parádně, ať už jde tam nebo zpátky. Je to zvláštní, ale je to tak. Jo, takže já bych řekl, že pořádat vojenská cvičení v době pandemie je doslova bezpečnostní zhovadilost, nerozum a hlavně nezodpovědnost, jak vůči těm vojákům, tak vůči ostatním lidem, mezi kterými se ti vojáci budou pohybovat. Takže podle mého názoru skutečně pořádat touto dobou nějaké cvičení, to je špatně. A pokud to otroubí, bude to víc než rozumné. Ano, já teda jsem chtěl bych věřit, že to nakonec otroubí, protože oni už se začínají totiž v těch Spojených státech s tím koronavirem potýkat taky. A teď, když jsou v ohnisku, protože konkrétně Itálie je dneska nejhorší ohnisko koronaviru vůbec na světě, Čína už se z toho vyhrabala a Itálie je na to nejhůř. Proč asi? No, protože udělali tvrdá opatření. A nemá migranty. A to je moje další otázka. No jistě, Čína migranty nemá, za to Itálie jich má plno. V Itálii je 40 tisíc migrantů jenom na severu a to z Číny. Čínských. Ano. Ale zeptám se vás, pane Kolere, já jsem se někde dočetl, jedna jediná notická, že se objevil nakažený jedinec mezi migranty. Nějaké lékařské vyšetření nebo nějaké zásahy v těch nacpaných táborech v řeckých ostrovech a jinde v Evropě, v Itálii a vůbec jinde, to v podstatě nepadá v úvahu, protože ty, co jsou už nacpaný do Evropy, se nedoplatili. Tak, no za prvé nedoplatili, za druhé to asi nepřežili, ty doktoři. No to je taky možný, jako to je prostě výsledek práce paní Merklové, která pracuje pro euromarxisty. Já bych jenom upřesnil opět, kdo jsou to euromarxisté. Je to banda, která se skládá z obdivovatele Trockého, Kalergiho, Garodiho, Ulianova, no a potom z té takzvané frankfurtské školy, což jsou především Marcuse a Bernstein. V podstatě je to všechno banda, která se ohání Marxem a odstěhovala se do Ameriky. Proto já tomu říkám euromarxismus, protože všichni pocházejí prakticky z Evropy. Konkrétně Bernstein byl snad synovec Freuda. Freud ho za to neměl rád, co předvádí. Bych jenom doplnil, aby se to ta blbost a lumpárna Bernsteina na Freuda neházela. Ale jinak všichni, o které se jmenoval, jsou Evropani, nalezlí z velké části do Ameriky, včetně teda Ulianova, opileckého bratra V.I. Lenina, který žil u Trockého. A potom u Saddáma Husajna tvrdil, že islám je poslední naději komunismu. No, to byl úžasný hoch. No a
No a takže proto já jim říkám euromarxisté, protože byť jsou vlastně v naprosté většině vylezlí do Ameriky nebo byli vylezlí do Ameriky, tak vlastně jsou to migranti z Evropy, který sebou přitáhli takovéto úchylné a pokroucené a zneužité učení starého Marxe. Správně jste řekl zneužité, protože to, co předvádí ti euromarxisti v podání Evropské komise, včetně naší paní Jourové, pardon, Jourové. No, to je to samé, můžete hned připočítat i další dvě soudružky, že jo, Charanzovou a Dlabajovou. Ano, ano. Soudruha Babiše, které jsou, jak známo, obě členkami, stejně jako Jourová nebo generál Pavel Aspen Institutu, paní Albrightové, že, pravé ruky Soroše a ano. Kamarádky Bakaly. Navíc paní Charanzová i Dlabajová jsou na už od minulého volebního období v Evropském parlamentu na výplatní listině Sereše. Já jsem to dostal materiály, tehdy mám to někde ještě v archivu schované, kde tam byly seznamy. Byl tam i jeden europoslanec KSČM, který se tam už teďka nedostal, takže teďka tam zůstaly tyhle ty dvě. A je tam už jenom soudružka, jak ona se jmenuje, za KSČM, vodka. Konečná. Konečná, no, kdy to je taky euromarxistka, když vyšije. No, chudáci komunisti. Ještě si ji nakonec zvolej za vrchní soudružku a můžou to zabalit. Ano, ona už ohlásila, že bude kandidovat na předsedkyni místo Filipa. Tak když se stane předsedkyní, tak můžou si napsat euromarxistická KSČ na barák v opletalce. No, já si domnívám, že pokud by tohleto takhle dopadlo, no takže už se komunisti do parlamentu nedostanou. No, tak budou v tvrdé opozici společně s TOP 09. Pane Kollere, já se vrátím k těm migrantům. Umíte si představit, kdyby se to rozšířilo mezi ty tisícovky těch imigrantů, kteří žijí po západní Evropě v těch no-go zónách, kam se bojí dokonce jít i policie, a když se tam mydlili dva gengy ve Švédsku, tak tam musela přijet po zuby ozbrojená armáda, jak kdyby šla do války. Jak to potom s těmi zeměmi dopadne? Prosím, nestříleli. Nestříleli, na rozdíl od Řeků, kteří stříleli. To je zase bezubost. Tady se kdysi střílel do dílníků, když měli hlad, a do zločinců se dneska nesmí střílet. Tak k čemu ty armády a policie máme? Můžou si zavěsit růžová tanga na násady od smetáku, jít na nástup milionů chvílek pro demokracii. Další taková záležitost, která by mě zajímala, váš názor, co říkáte tomu, že takhle ten vím, že koronavirus je pandemie, je to velmi vážné a patřím k nejohroženějším skupinám lidí, protože je mi přes 70. Ne, nejhorší jsou přes 80. No tak to bych ještě na to byl dobrý. Ale přesto se vůbec v mainstreamu až na malé výjimky nehovoří o té tragédii, která se koná v řecké na řeckých hranicích. Třeba ten Viktor Orbán tam poslal 1500 vojáků. Bulhaři tam posílali kontingent. A naši tam poslali 8 policistů, kteří ještě prý budou k ruce Frontexu. No tak to budou na tom pravém místě, to přesně budou vozit tak migranty. Ano. Já musím říct, že ač nejsem přítelem Babiše, tak s tím, že odmítl podpořit Frontex, naprosto souhlasím, to je podvodnická euromarxistická organizace řízená z Bruselu, nemají vůbec žádnou hodnotu. No, to, že euromarxista a člen Aspen Institutu Hamáček poslal pouhých 8 policistů, je přesně ukázka, co je on zač a jak je zodpovědný za budoucnost našich občanů jako ministr vnitra. No. Já si myslím, že místo blbnutí na hranicích někde v Litvě, Lotyšsku, Estonsku už by měly být aspoň 2000 našich vojáků v Řecku a měli mít připravenou ostrou munici. Protože to je opravdu na věc. Ano, já jsem dokonce četl v nějaké diskuzi, že podobně jako před válkou ve španělské občanské válce se říkalo, že se tam bojuje za Prahu, byla to pravda, tak jsem teď četl, že na řeckých hranicích se bojuje taky za Prahu.
Řekl bych, že je to velmi pěkně řečeno. Autora výroku je třeba pochválit. Byl to nějaký anonym na diskuzi, ale mně se to líbilo. To je škoda, jsem měl přihlásit, protože já bych ho rád citoval jako moudrého člověka. Ano, protože to je pravda. Další věc, co může dělat Řecko proti té provokaci toho Turecka? To mě, nezdá se vám, že Turecko chce opravdu vyprovokovat válečný konflikt mimo toho, který probíhá de facto už řadu let na Kypru? No tak oni by samozřejmě rádi, ale já teda bych řekl, že kdyby Řekové začali pálit na ostrými, tak by to mohlo být teprve zajímavé. Já už jsem četl, že oni dokonce už začali střílet ostrými na ty gumové čluny a začali je potápět. Dobře udělali. Jo, protože jo. To už je opravdu neuvěřitelný. Ale oni by měli udělat dvojitý plot a mezi ty dva ploty naskládat miny a kdo překročí určitou čáru, zastřelit. Protože to je jednoznačně vojenský akt. Mm-hmm. Oni mají právo se bránit, jak známo, řecké zákonodárství umožňuje použít zbraně v ohrožení státu, proto oni tam vlastně ty policisty a vojáky poslali, protože využili svého zákona, aby je nemohli buzerovat soudružky z euromarxistického Berlína a Bruselu. Poslali tam dokonce vojenské letectvo, letouny elektronického boje, odposlouchávali a pomáhali chytit pašeráky. Já jsem psal, jak řecká policie seřezala německé dredaře, který tam měli přímo cestovní kancelář pro migranty. Hmm. Ti, co se bránili, dostali pendreky, ostatní utekli na člunech. Psal jsem také, jak Řekové podpálili kancelář OSN a spálili auta OSN a zahnali úředníky OSN do moře, což jako potěšeně kvituji. Musím říct, že Řekové jsou dneska skutečně jak těch 300 u Termopil. Ano, ano, oni dokonce bránili přistávání a zabránili přistávání dalších Frontexů, lodí a těch cestovních kanceláří neziskovek, které tam přivážejí ty migranty. Takže, ale víte, co je zajímavé? Pane Kolere, co říkáte na to, že za prvé premiér Babiš, a jak ho nemám rád, tak musím přiznat, že opatření, které se teďka udělali, byť se udělali ze 14-denním zpožděním, tak jsou účinné. Aspoň se domnívám. Pokud by pokud by byli lidi odpovědní. Já jsem viděl teď video, co na to říkáte, video lidí, kteří byli v Praze s dětma v parku a hráli si tam, normálně se tam združovali, jako kdyby měli prázdniny. A mezi nimi spoustu středoškoláků. No tak to jsou určitě z těch milionů chvilek. Třeba roznášeli v koronavirus. To je možný, ale k tomu se ještě dostanu. Ale já se chci zeptat, co říkáte na to, že se Andrej Babiš zuby nechty brání vyhlásit výjimečný stav, protože podle našich zákonů a regulí by potom on byl odsunut na vedlejší roli a vládl by tady Hamáček. Umíte si to představit, že by byl v čele státu tenhle ten člověk? Ne, neumím, protože z něho si pamatuju z toho našeho několika hodinového rozhovoru, akorát to, že to, že byl arrogantní, toužil se napít a třásl se mu pod bradek. To je tak asi jediný, jako podle mě Hamáček je snad nejubožejší český politik současný, jako to je hrůza hrůz, takže se vůbec nedivím, že ho Babiš nechce pustit k veslu, tady není co dodat. Yes. Taky nejsem přítelem Babiše, ale ve srovnání s Hamáčkem je to úplný titán. Přesně, tak to jsem rád, že máme na to stejný názor. Já jsem říkal, zaplať Bůh, že Babiš je tvrdohlavej a Hamáčka nechce pustit a on se na to klepe, ten člověk, jo? No jistě, protože si říká, že by nahrabal pro rozpadající se ČSSD a svého kamaráda Petříčka. Já se obávám, že Hamáček po té, co se rozvedl, mu konečně bude moct projevit svoji lásku a skončí někde spolu. No, možná se poperou s Pochem, já nevím. No, ale prostě Hamáček, to je naprosto nechutná existence a Petříček, ten je jak jeho otec, no, tam není co dodat. Ten dělal náměstka na ministerstvu průmyslu a obchodu a říkalo se mu tam náměstek pro korupci. Co říkáte, pane Kolere, tomu, že Hamáček předkládal zákon, který byl
podstatě zakazoval funkčnost domobrany a všech těch spolků. Proti tomu se tam poslali napříč politickými stranami protinávrh, ale v době, kdy se to mělo projednávat a současně s tím zbraňovým zákonem, který měli jsme mít do poloviny letošního roku kvůli Evropské unii, jinak by nám hrozilo 200 milionů pokuty, tak on, který to měl předkládat, tak v době zasedání sněmovny si odjel na 14 dní údajně s nějakou přítelkyní na dovolenou do Karibiku. Ta musí mít fakt kus, ta holka. Že jo, ale pane Kolere. Kalmáček, to je hotovej ken. Pane Kolere, co se divíte? Pamatujete se na Petru Paroubkovou, když se jí ptali, jak to je možné, že si nabrnkla bez urážky, premiéra. Bez... Ale Paroubek ve srovnání s Hamáčkem je genius. No to ano, to ano. Paroubek není blbej a za svůj život něco dokázal. A poměrně bych řekl, že břicho, nebřicho, to byl frajer. Ale Hamáček, kdy to je pro Boha naprostá nula. Já vím, já nemluvím o Paroubkovi, já mluvím o té jeho ženě. Zlatokopce. Ale dobře, no, ale jako tam ještě furt se dalo mluvit o tom, že ten Paroubek je frajer, ale Hamáček není frajer. Takže podle vás nemá sexy mozek. No, tady jde o to, jestli vůbec teda má nějaký mozek, já se ho nechci teda vyloženě dotknout, jako ta jeho nadutost, ta by odpovídala tomu, že má palici jak kazuár, ale to je jedno. Jo, já teda nevím, jako na něho musí mít asi ženská opravdu dobrý žaludek, no. Asi jo, asi bude mít prachy. Nejsem ženská, mě teda Hamáček nepřitahuje. Mě teda spíš odpuzuje. No. Pane Kolere, co říkáte na to, že teď, když je pandemie toho koronaviru, tak takový Petr Fiala z ODS, aniž by přišel s jediným konstruktivním návrhem, tak neustále kritizuje Andreje Babiše, stejně jako STAN, za to, co udělá. Vy myslíte jako toho Fialu, co chce být premiérem a nebude? Ano, toho, přesně toho. Profesora Fialu. Ano, ano. Likvidátora ODS. Ježišmarja. Prosím vás, já jsem to dneska psal do jednoho článku, nebo včera jsem to psal do jednoho článku zrovna. Myslím, že je to i mezi v tom článku, co jsem vám poslal. A tam jsem to přímo napsal, že byť nejsem teda rozhodně přítelem Babiše, tak Fiala nemá co kritizovat, protože bych rád viděl, co by předvedl na Babišově místě on. A napsal jsem tam taky, že může být tak akorát stichá, protože za těch 30 let to byli právě především oni, kdo zlikvidovali civilní obranu a dokonce i textilní průmysl, který by nám ty roušky našel tady a nemuseli bychom je vozit z Číny. Takže Fiala může akorát tak držet zobák. Umíte si představit, že by v tuhle tu chvíli tam byla na vedoucích místech třeba paní Němcová? Já jsem si to při té představě Já když si vzpomenu na minulost paní Němcové, o které se nemluví, tak snad radši ani ne. Všim jste mluvím si... Mluvím o svazácké minulosti před listopadu. A o tom, jak získávala známky, že jo? Na střední škole. No, bodové hodnocení, ano. Nejenom na střední škole, i když prosazovala svůj kariérní růst v socialistickém knihovnictví. Ano, to je pravdu. Co říkáte na to, že tady máme rádoby charitativní organizace, jako jsou Lékaři bez hranic, Člověk v tísni a další a další, ale oni teď jsou totálně neviditelné, tyto organizace, a navíc... To není pravda. Vy jste viděl, že by se někdy starali o lidi? Lékaři bez hranic otravujou kde koho svými dopisy, kde popisují ubohé trpící migrantské děti. Ano. Schánějí penízky, aby měli svoje vyžraná koryta. To jako ty už nemají dávno s lékařstvím nic společného. To je banda sprostých a nenažraných neziskovkářů. Ale já myslím... Já jsem zrovna ten dopis roztrhal, když nám došel. My jsme ho dostali taky. A je to svinstvo. Vidíte, a prej, že nic nedělají. No ne, já jsem myslel pro české lidi, kteří teď tady... No pro ty ne, pro Boha, za to je přece Soroš neplatí. No,
Ptali se, někdo, nevím kdo, se ptal, četl jsem to, Šimona Pánka, proč člověk v tísni tady nezajišťuje, neschání třeba dobrovolníky, kteří by šili roušky a já nevím, co ještě, když to šijou tady lidi různí. Třeba naše posluchačka Janička Banas z Českých Budějovic se dala jako důchodkyně, tak se dala do šití roušek pro lidi, kteří to neumějí. Ale víte, co odpověděl Šimon Pánek? Že pomoc českým lidem nemají v programu, že oni musí teď propracovávat program na pomoc dětem v Africe, aby mohli chodit do školy a na to, že potřebují sehnat od lidí peníze. No, tak to já vím. Taky si všimněte, že Šimon Pánek není žádný chudák. No. Tím můžeme diskuzi o něm ukončit. A teď si představte, že tohohle člověka nám vnucovali po bábě Albrightovi jako prezidenta. Ne, to jsem neslyšel. Vy nevíte, že Pánka se snažili nacpat do kandidatury prezidenta? No, slyšel jsem to, ale ten by neměl stejně šanci, teda ten člověk. No, samozřejmě, že by ji neměl, ale oni zkoušejí kdekoho. Že ty časy, kdy někdo bral Pánka vážně, no tak ty už jsou dávno v horoucích peklech. No, jistě. To už je docela obyčejný slouha Soros, on je taky v Aspen institutu, pokud se nepletu. A je placený i celý milion, teda člověk v plísni dostává peníze i z Sorosových fondů a je to dokonce. Tak samozřejmě. Takže on je dostával už, když jsem byl v Iráku a to už je pár let. To už je pár let, ano. Taky pro naši republiku tam nesjednali jediný kšeft. Všechno nakupovali od Američanů. Za naše peníze. Za naše peníze, no to je normální. Tak se u nás hospodařilo minulých 30 let. Pane Kolere, jak na vás působí naprosté mlčení milionu chvilek, když má být slušný. No nevím, třeba zaspal ten, jak se jmenuje, minář s Halíkem po divoké noci a ještě se neprobudil. Protože on přeci vydával prohlášení ke všemu, co se tady šustlo, ale teď jako kdyby tady nebyl. Neulítnul on no, taky ono jako ty. Hlavně utrpěl dost velkou ostudu, když chtěl pořádat tu demonstraci proti Orbánovi. To už se mu asi nesešly ani jeho pitomější ovečky. No a kromě toho bych řekl, že začíná ta ostuda, že je to vlastně kašpárek a intimní partner Halíka mu začíná si podrážet nohy. Já mám dojem, že tam ještě vypluje nějaká pořádná špína, bych řekl, co se týče mináře. No tak já jsem o tom přesvědčen, protože já jsem slyšel, že tam jsou dva účty. Jeden takový pro lidi, kteří tam ze svých hubových platů jim tam přidávají. A druhý je tajný a tam právě chodí miliony od různých neziskovek, teda dalších a od různých fondů, třeba Open Society Fund se řeší. A ten, Norské fondy tam jsou a další takovéhle pochybnosti. Ale oni pořádali takovou štafetu ve městech a co říkáte na to, že tam byly vidět fotky šikovně udělané, jakože to je náměstí plné a potom tam nějaký lidi z toho města, myslím, to byly Budějovice, to vyfotili z balkonu a tam jich bylo asi 20. No jak jinak, ono jako na počítači dokážete namnožit cokoliv. Ono sice pravda, Halík s minářem se množit nedokážou, ale na počítači to zvládnou. Ano, já jsem to viděl už jednou, to někdo ukazoval, že ukazovali nějakou demonstraci milionů chvílek a někdo si s tím dal práci, že to bylo Photoshopem udělané, protože tam v různých částech toho šíleného davu byli stejní lidé, asi čtyřikrát a byly tam kroužky, takže takhle se to dělá, takhle se tady lže. Ne. Ano, to je jako když zničili Turci ten ruský protiletecký systém Pancir v Sýrii a pak úplně ten samej zničili v Líbii a bylo na tom vidět, jak je to vyrobený, nevím jestli zrovna Photoshopem, ono jsou i lepší programy než Photoshop a pak tam ukazovali, jak Turci hrdině zničili jednotku syrské pěchoty a když jsem se na to podíval, to jsme vysílali na Slovákách teda, a když jsem se na to podíval, tak jsem říkal, no to není možný, buď ty Syřani mají tanky T-72 ve velikosti osobních aut, nebo mají 3,5 metrový vojáky, když jsem viděl
ten poměr a pak nakonec jsem padnul málem smíchy, protože jeden ten voják se pohyboval na dětském odstrkovadle. A ono to bylo jako dělaný v noci, záběry, oba dva, jo. Tak to bylo vidět, že oni prostě vzali nějaký základní, řekněme, obrazy a naroubovali je dohromady, včetně snad dítěte, který jezdil na tom odstrkovadle. Vyrobili z toho jakoby teda noční záběr přes přístroj nočního vidění, přes infrapřístroj. A prezentovali to, já jsem říkal, no pro boha Krista, když se podívejte, ty vojáci prostě musí mít 3 metry, aby byli tak velký vůči těm tankům. No takže tak je to asi dělaný i s těmi photoshopy u toho mináře a toho jeho, těch jeho nástupů. Ono totiž už to asi i ty puberťáky přestalo bavit a některým dochází, že jsou za blbce. A nebo už jim došly peníze, aby to platili. Ty účastníky. To je další možnost, anebo drogy. Anebo drogy. Pane Kollére, teďka otázka na vás. Andrej Babiš řekl, že teď, když naše ekonomika dostává díky pandemii šílenou ťavku, takže bude muset vláda zvážit a omezit různé investiční nákupy. Myslíte si, že by mohl odstoupit od těch 14 miliard za ty vrtulníky od americké strany, které... No, bylo by to krásné, ale já se obávám, že to asi tak nedopadne. Ale bylo by to teda nejen krásné, bylo by to i rozumné, protože ten nákup byl skutečně špatný. To jako... Tam to skutečně to smrdí kriminálem na dálku, hlavně tedy pro ty důstojníky letectva, co to schválili a odkejvali, protože to je nejhorší nákup, který jsem tady viděl od roku 89. Tady je daleko lepší nabídka za stejné, ne-li lepší peníze a oni nakoupí opravdu to nejhorší, co nakoupit mohli, jak někdy v 19. století africký černoši rezavý muškety. Já jsem někde četl, že během 5 let by Američani tento typ vrtulníku měli jako zastaralý vyměnit. Ano, to jsem psal taky někde a nepsal jsem to jenom já, musím říct, protože v Americe jsou nové vývojové programy, které mají přicházet do výzbroje a zrovna tohle jsou ty nejzastaralejší kusy, starší verze UH-1 už v podstatě skončily za velkého povykování a protestů firmy Bell. Aha. No tak teďko oni vyrobili tenhle modernizovaný typ a opírá se to o lži, no oni třeba tvrděj, naši různí odborníci a armáda teda, že u toho jdou vyměňovat vlastně pohonné soustavy, není to pravda, u těch dvou vrtulníků nejdou zaměnit třeba motory. Já jsem říkal, ano, tam by bylo dobré zajít a říct, tak nám ty motory tady přehoďte. Když vám to bude třeba trvat den nebo dva, tak my tu počkáme a pak ty vrtulníky zvedněte od země. Jo. A bylo by to, prostě ty motory vyměnit nejdou. To znamená, že jakmile se něco rozbije, tak no, oni stejně mají asi jeden náhradní motor a jeden nějaký počítač a ono to má poměrně i nízkou bojovou pohotovost a nevalnou letovou pohotovost daleko pod úrovní na to, prostě je to špatný kup. A co říkáte tomu, já jsem zase někde četl, možná jsem se zmýlil, vy jste odborník, že Maďarsko, ale i Polsko překročilo k modernizaci těch ruských Mikojanů, těch MI vrtulníků. K modernizaci, než aby nakupovali nové. To je docela možný, nevím, jak Maďaři, Poláci mají kde co, to je velká armáda. Tady je takhle, já když to řeknu přesně, ty MI-8, 17, 176, když můžeme mluvit o jedné výrobní řadě vrtulníků exsovětských, ruských, mají jednu nevýhodu, oni jsou poměrně velký a těžký. To ano, je pravda. Jsou velký. Proti UH-1 nebo UH-60 jsou to výrazně větší typy, těžší typy, náročnější na pilotáž určitým způsobem, dražší na provoz, dražší na logistiku. To je prostě pravda. Nějaká ta obměna by tam být mohla. Na druhé straně tyhle typy se dají vlastně zase v rámci svojí kategorie, řekněme z hlediska nosnosti, z hlediska objemu docela dobře ještě dlouho používat. Velmi dobře se osvědčili v Afghánistánu, osvědčili se v Iráku, osvědčují se za různých misí v Africe. Takže zbavovat se jich je samozřejmě nesmysl.
Ty naše mají dobrých 10 let do resursů, takže pouštět je nemá cenu. Já spíš vidím jako velmi negativní ten nákup těch vrtulníků H1Y a H1Z, ten je podle mě naprosto špatný. No jo, jenomže proti tomu se ale už asi nic neudělá a já jenom doufám, že i když tomu nevěřím, Andrej Babiš byl v oválné pracovně, kde to domluvil s Trumpem a byli potom v Langley, kde dostali notičky, tak já si myslím, že oni ty investice osekají někde jinde, třeba na sociální péči, ale ty vrtulníky ty armádě dostanou, aby měli se s čím hrát. Ale teď mi řekněte... No, spíš by měli koupit lepší vrtulníky. Já jim klidně přeju nové vrtulníky, které budou méně nákladné než ta sovětsko-ruská vývojová řada, to jim přeju, ale aby to nemuseli by to být zrovna ty nejhorší. No. Taky jsem četl, že se budou vyměňovat a oni to potřebujou už ty osobní ty UAZy a tady ty věci, ale to jich má armáda 1800, že potřebují vyměnit 1800, jak tam psali? No v zásadě to být může, protože těch vozidel je hodně, ty jsou na každém velkém malém útvaru, těch je opravdu hodně, mají speciální nástavby a tak dále, možná, že bude něco i v záloze, já samozřejmě dneska nemám přehled, co kde je, to bych lhal. Ale jako je možný, že jich přes tu tisícovku se měnit bude, tady jde spíš o to za co, no. Já jsem nedočet, jenom, že to je potřeba to vyměnit, takže bude vypsán tender, ale zatím jsem se nikdy nedočetl, že by ten tender byl vypsán a ani firmy, které by se do toho přihlásily. Tak zájemců je mraky, samozřejmě, to je poměrně výborný kšeft, prodat 1800 nebo kdyby méně přes 1000 terénních aut jsou dobré nabídky. Tady je problém jeden. Ty UAZy nejsou špatná vozidla, ale musela by se dát dohromady, protože je to ojeté. Přeci jenom byly dovezeny ještě před listopadem, to znamená, že slouží více než 30, některé více než 40 let, to už je opravdu dlouho. Tam by se museli použít už asi nové motory, prakticky to celé zrekonstruovat, ty karosery už taky musí reznout za tu dobu, to je prostě objektivní realita. Nebylo to svého času špatné auto, byl to takový modernizovaný Jeep. Potom se nakoupilo tedy nějaké počty těch Land Roverů, Defender, no tak tam to bylo vůbec takové zajímavé, protože se místo vojenských verzí koupili zemědělské. Oni nám to Britové ukazovali v Basře, v čem se liší jejich vojenské Land Rovery od českých zemědělských vojenských Land Roverů. Počínaje tedy s průměrem volantové tyče a tak dále. Byli jsme z toho docela divný, musím říct. Jo. Takže to bylo taky velmi zvláštní tento nákup. Ta vozidla samozřejmě nemají výdrž, kterou by měla mít vojenská vozidla, no takže se musí stahovat. Slyšel jsem, že ty Land Rovery jsou na tom pomalu stejně mizerně jako ty podstatně starší UAZy. Každopádně nějaká obměna se udělat by se asi měla. Já jsem toho názoru, že armáda se má hlavně přezbrojovat průběžně a ne takovým hurá svazáckým stylem jako teď, že by chtěli za dva roky přezbrojit všechno. To je blbost, na to nejsou peníze, my budeme mít postiženou ekonomiku krizí, koronavirem, Bůh ví čím ještě, lumpárnama Evropské unie, kolonialismem německým, který nás obral pomalu o bilion korun za minulý rok. Ano. Takže jako tady je velký problém, ale pro přezbrojování má být systémové, má být kontinuální, může se to klidně celé natáhnout, aby se zbytečně do toho nervali peníze, když jsou třeba jinde. No, těch míst, kde těch jinde je hodně a jsou důležité pro lidi. Takže ano, je třeba měnit rozumně, rozmyslně a nenakupovat jako blázni za každou cenu a co možno nejdráž, aby vybylo ještě jako do politických partají a některých soudruhů, úředníků a důstojníků do kapsy, to rozhodně ne. Víte, co mě zaráží? Přesně jste to pojmenoval. Hurá systém, najednou. Tady se 30 let nic nekupovalo, teď všechno najednou. Helikoptéry, letadla a teď jsem zase se dočetl, že se má armáda přezbrojovat i zbraněmi. No a víte, co je největší problém? Protože my na to nebudeme mít, tak se to bude dělat na dluh. A teď si vemte, že si ještě zapráskáme teda stádu dluhů kvůli tomu, že v cizině nakupujeme materiál, na který pak nebudou náhradní díly.
Ano. Jo, to je velký problém, jako celé NATO se topí v problému s náhradními díly. U nás se kolikrát na některé náhradní díly a skupiny čeká déle než rok. Hmm. Pak různí chytráci brečí, že pandury jsou, že jich moc nebojeschopných. No proč jsou nebojeschopný? Protože na ně nejsou náhradní díly. To není tím, že vozidlo by bylo nebojeschopné technicky. Je nebojeschopné, protože na ně nejsou náhradní díly. My jsme udělali zásadní chybu, že jsme si zlikvidovali maximum vojenské výroby a dovážíme kdejakou blbost. No a samozřejmě situace je taková, že těch výrobců je relativně málo, mají omezené kapacity a vyrábějí ty náhradní díly, až když se jim sejde dostatek zakázek, a to může být klidně za rok nebo za dva roky, a pak jako dají přednost samozřejmě domácí armádě, kterou platí domácí stát, než nějakým pitomým Čechům. A takhle to vypadá, ale bohužel v celém NATO. Vojenský průmysl se strašně zúžil, já jsem to taky někde psal, teďko připravu jednu knížku, no tam jsem to napsal jasně, že pokud bude zasažena jedna továrna, nějaká specializovaná v Evropské unii, tak se nám zhroutí půlka výroby, já nevím, třeba obrněných vozidel, protože nebude, já nevím, nebudou motory, nebo nebudou převodovky, nebo nebude cokoliv. Ten systém je naprosto, naprosto zoufalý z hlediska obrany států z Evropy, z hlediska obrany Evropy. Je to úplně k smíchu. Oni za poslední tři dekády dokázali zprznit úplně všechno z bezpečnostního hlediska. To mají v podstatě nebojeschopné rozvrácené armády, protože ty armády nemají žádnou morálku. To ještě ta na tom, naše je na tom poměrně dobře, protože má ty bývalé komunistické kořeny, ale, nebo Poláci, že jo, ale podívejte se, jak vypadá německá armáda. Mě říkali vojáci, co s nima byli na cvičení, že to je hrůza, že tam mají sice pár dobrých důstojníků, ale ty vojáci, to prej není vůbec možný. Že ty jsou k ničemu. Pane Kolere, my tady teďka se obsazují hranice, zavírají se hranice. Armáda tam má posílat asi 2500 lidí a přitom pan ministr vnitra Hamáček, naši posluchači a vůbec čtenáři různých webů ho nazývají Al-Hamajdou, tak on tvrdil, že víc nemůže. Kdybyste byl ministrem obrany, nestáhl byste kontingenty našich vojáků z těch zahraničních misí, aby šli hlídat naše hranice a bránili tím zdraví našich lidí? Víte, co je nejhorší? Ono už jaksi mise v Afghánistánu skončila. No právě. V Iráku nevím, kolik je lidí a v Mali jich asi, já nevím, 150. Tím už to nevytrhneme, i když ta Mali je naprostá zbytečnost, protože se tam bojuje za uran do francouzských elektráren, které zásobují špinavou energií zelené Německo. Jo? K tomu není co dodat, to je celá ukázka Evropské přesně unie. Tak. Prostě lež, podvod a korupce, a my jim děláme na tom hejli a posíláme tam za naše peníze vojáky. Ale o to nejde. Vem, kolik je, já nevím přesně, kolik je dílka našich hranic, asi 2800 kilometrů celková. No, přes 2500 určitě, ano, ale přesně to nevím. Tak řekněme 2500 kilometrů. No tak si představte, že byste potřebovali 10 lidí na kilometr ve čtyřech směnách. To je neuhlídatelný takhle. No hlavně my je nemáme. Nemáme ty lidi, no. 10 lidí na kilometr je 25 tisíc krát 4 je 100 tisíc. My museli bychom jít před listopadovou armádu. A nebo zvednout všechny záložáky, včetně lidí, kteří jsou ochotní nosit zbraň, protože pokud se něco semele, tak policie bude mít co dělat, aby honila kriminálníky a vagabundy. A musíme také si uvědomit, že oni ani vojáci a policisti nebudou imunní proti koronaviru. Takže budou odpadávat taky. Takže z tohoto hlediska jsme na tom naprosto zoufalé. A bylo by velmi, velmi rozumné, kdyby někdo začal uvažovat o tom, co my jsme navrhovali tedy panu Klausovi juniorovi, odpověď jsme nedostali, aby se vytvořila aktivní záloha policie ČR. Jo, protože dávat to armádě, které velí lidi jako Metnár, to nemá ani smysl. Tam jsou nějaké aktivní zálohy, já tam mám několik kamarádů, mám je hrozně rád, ale to je všecko moc hezké, ale těch je pár, těch aktivních záložák, to by uhlídali tak možná až skej výběžek. Pane Kolere, máme 20. hodinu, my si jdeme udělat čaj a dáme si přestávku a vy, vážení přátelé, pilně píšete SMSky, jak jsem koukal, takže
od 4:15 budete panu Kollerovi moci i volat, a už dopředu říkám, protože těch SMSek je tak neuvěřitelná spousta, že budu brát jeden telefon a jednu SMSku, abych byl spravedlivý. Takže pane Kollere, ve 4:15 se budu těšit na další povídání. Prima. Fajn. Budu tady. Dobře. A je po přestávce a já volám pana Martina Kollera, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou, pane Kollere, dobrý večer. Máme tady hrozně moc otázek, ale přesto si neodpustím jednu otázku ještě tady odsud ze studia ode mě. Máme ve své historii jednoho lepšího ministra obrany než druhého. Od Parkánové před Stropnického po Metnara. Mě by zajímal váš názor na to, který byl po listopadu 89 náš nejlepší ministr obrany. Já už jsem takový dotaz dostal a já potom řeknu, koho jsem řekl, a mě by zajímal váš názor, jestli jsme se shodli. No, takhle, když se na to podíváme z profesionálního hlediska, tak samozřejmě generál Vacek, že jo? Tak jsme se shodli. No, jinak to bylo jako různé, někteří byli o něco lepší. Já bych řekl, že úplně největší trapas byla Šlechtová. No. No ano, ano. No a co Karolina Pík, šestidenní ministrině? I ta byla lepší než Šlechtová. No Šlechtová to bylo hrozné. Tak a jdeme na otázky, protože je tady strašně moc. Dobrý večer, vážení. Dnes v 18 hodin zpravodajství ČT24 z regionu ukazovalo, jak vesele probíhá kamionová doprava zboží, materiálu, surovin i z nejvíce zasažených oblastí Itálie. Řidičku, co skládala náklad z této oblasti v jihočeské Madetě, tedy velkému producentu potravin, čuměl jsem naprosto nevěřícně. Co vy, pánové, díky s přáním, hlavně zdraví, Jirka z Pardubic. No, jako k tomu se dá těžko něco dodat. Říct? Za to někdo odpovídá, na druhou stranu jsme přesně tam, o čem jsme mluvili, že my produkujeme mléko a vyvážíme ho do Německa a do Itálie, aby nám se vozily hnusné jogurty. A sýry a platíme za a jiné věci. Ano, a jiné věci. A to je přesně to, co je tady špatně. My vyvážíme tovar a přidaná hodnota, tedy práce. Suroviny. Ano, tak suroviny. A přidaná hodnota práce, teda to nejdražší, tak to platíme ven. Je to k zbláznění opravdu. Tak koloniální systém, někdo vyváží mlíko, někdo kokosový ořechy. Ano, ano, my jsme kolonie, je to tak. Dobrý večer, pánové, děkuji za skvělý pořad. Moc se bavím jako vždy, když je hostem pan Koller. Dlouho jsem se tak nezasmál jako u komentáře Hamáčka, Pocheho a Petříčka. Moc vám, pane Koller, za to děkuji, píše Monika. Ono se tomu říká švédská trojka taky. Tak teď jsem se zasmál ze srdce já. Ano, já teda fakt je ten, že Hamáček je snad nejhorší člověk na funkci ministra vnitra, kterého jsme tady vůbec měli. To i ten... No, já bych řekl hlavně takový nejúbožejší. Jo. Nevím, jestli nejhorší. Ono těžko mezi těmi civilisty, kteří nerozumí službě u policie, hledat, kdo je horší a ještě horší, ale řekl bych, že poměrně schopný a inteligentní člověk byl třeba Pecina, ano, když to řeknu den. Úplně na rovinu. Byť civil, ale Hamáček, to je fakt karikatura. Je to karikatura. Tak, teď je mu telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer, pane Kapali, zdravím vás i pana Kollera, tady je Jarek z Brna. Já mám dva dotazy. Za první, na říjnu bylo vybuchané nějaké vojenské přebory, kde byli i Amici. A údajně tam Číňané našli zakopaný nějaký biologický materiál, takže co o tom pan Koller případně ví. A druhá otázka, jak je možný, že teda když Trump zakázal samozřejmě s Evropanům vůbec dostat se do Ameriky, my jsme tady vyhlásili embargo na evropské státy, kdo k nám nemůže, ale Američani můžou. Američani ty můžou trajdat po světě, tak to je za bordel. Hmm. A díky a pozdravuji vás oba dva. Děkujem. Tak poslouchejte rádio. Co se týče biologického materiálu, já nevím, oni to můžou být ty zakopané exkrementy. Takže o tom jsem neslyšel, samozřejmě nejsem vševědoucí, stále to vysvětluji. Jako říkal kdysi prezident Zeman, že ani on není nejkrásnější, tak ani já nejsem vševědoucí, o nejkrásnějším ani nemluvě.
pod biomateriálem si opravdu můžeme představit cokoliv, zakopanou svačinu, exkrement. Těžko říct, nevím, nebyl jsem informován, to může být ledacos. No, co se týče trajdání vojáků, no tak to je objektivní realita. 13. mluvčí EU komu prohlásil, že zastavují veškeré přesuny ze Spojených států do Evropy. Já se jim nedivím, oni tam mají s tím koronavirem taky pěkný frčák, takže já bych řekl, že ono to asi nebude nějaká Trumpovina a nějaký biologický útok na Čínu, a pokud ano, tak to byla zase nějaká všivárna euromarxistů a CIA, který to udělali Trumpovi na schvál, aby mu zhorši, nadělali problémy před volbama. Tak já jenom dodám, že to o tom biologickém materiálu, ty kontejnery, že to bylo oficiální vyhlášení Ministerstva zahraničí Čínské republiky. Víte, ale ono může zakupat kontejner je docela práce teda. Oni tam taky ty vály, ty vojenské sportovní hry trvaly asi 14 dní. Dobře, ale jak ho chcete dostat do Číny, kontejner neschováte do kapsy. Nevím, pane, to nebyl nějaký velký, to mohla být nějaká krabice. Nevím, jak jsem to tam četl. Tak to jo, to bych pochopil, ale pokud se použije výraz kontejner, tak já si představuju klasický transportní kontejner, užívaný na kamionu a na ro-ro šifu. Ne, ono se třeba říká těm krabicím, co v nich převáží krev, taky kontejner. A pixle od piva kanistr, je mi to jasný. Tak pak si můžeme představit všechno. Tak zase teď vemu jednu otázku z SMS-ek. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kolere. Proč se pan Fiala, Petr Fiala, nepřimluví u svých kamarádů sudeťáků, aby nám Němci pustili zabevené kamiony? Zaplať pávu za prezidenta Zemana. Zdraví Magda z Prahy. Tak co na to říkáte? Svatá pravda, zaplať pánbu za prezidenta Zemana, nemám co bych dodal i při svých, řekněme, nějakých negativních vlastnostech, jako je láska k Evropské unii a o tom, že je schopen přežít oběd s Hamáčkem, což musí být šílený zážitek. A možná, že to pak vypadá jako v té říkance, co se říkalo o Leninovi, když jde večer ze schůze domů, jestli si to pamatujete. No, je to, víte, že pamatuju. tak to asi ten Hamáček musí vypadat, když ho tam tu odchází. Jo, ale jinak skutečně nemám, co bych dodal. Díky bohu za prezidenta Zemana a představa pana Fialy u sudeťáků, no to je špatně pochopené. Pan Fiala není partner sudeťáků, ale slouha sudeťáků. Rozdíl. Ten tam může tak maximálně někde škemrat a myslím, že výsledek by byl otisknutá sudecká bota na jeho koženkách. Jinak zpráva, teď o přestávce jsem se dozvěděl informaci, že prezident Miloš Zeman pronese k národu příští týden řeč. Tak uvidíme. A jinak tam ta říkanka, tak ta byla placatá čepice, zrzavá palice. Kdo, ne, to tu naříká, kdo to tu žve? Ne, kdo to tu naříká, kdo to tu žve? To soudruh Lenin ze schůze jde. A pak ještě byla jedna. Ze schůze se vrací. Nebo zvrací, ano. Kdo to tu zvrací, kdo to tu žve? A pak ještě byla jiná. A přijde Bronštejn, tedy Trocký, k Naděždě Krupský a říká: dobrý večer, paní Naděždo, je Vladimír Iljič doma? Je, co mu chcete? No, potřeboval bychom, aby zase přišel na schůzi Sovětu. Nikam nepůjde. Zase byste se ožrali a střílili z Aurory. To je dobrý. Tak to byla jenom tak. Já se obávám, že Hamáček ten z Aurory by střílet nedokázal. Asi ne. Přesně se považuje za vojenského odborníka, jak jsem zjistil při rozhovoru s ním, což mě dost pobavilo. Ale takových vojenských odborníků máme početná stáda. To není co dodat. Stačí si přečíst některé výtvory Security magazínu na seznamu a člověk neví, jestli se má smát nebo plakat. Já jsem teďka chtěl vzít telefonát, bohužel to posluchač nevydržel, takže vemu SMS-ku. Tak, teďka volá znova, tak ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapal, dobrý večer, pane Kule. Nebo mám říct Grüß Gott? Grüß Gott, ale to zase to je bavorsky. Vielen Dank, Gnädy Fräulein. Tady Karel z Berlína. Já mám jenom takovou maličkost. Jak víte, Němci začali chránit hranice od 16. března a
ale oni je chrání tím stylem, že je neuzavřeli, ale jenom kontrolují. No a samozřejmě vaša oblíbená paní politička Fonde Hovnová, neboli Lajen, taky řekla, že se má evropská hranice chránit, že se bude chránit, no ale že tam jsou určité výjimky. A ta výjimka, jedna z těch výjimek, že ti, co potřebují mezinárodní ochranu a budou žádat o azyl, tak zase můžou dovnitř. Aha, to znamená migroši. Ano. Migroši můžou dál. Jsme tam, kde prostě jsme byli, ano. Nic se nezměnilo. Přesně tak. Já prostě na tom vidím, že to je agenda a to je odporné, že jim nezáleží na vlastních lidech. Tady jde jenom, že ten plán to jim nezáleželo nikdo. Nikdy. A to jsme přesně u toho, že byť nemám rád Babiše, tak ho chválím, že nechce dát na Frontex ani korunu. Ano. No, to dělá dobře. Tak. Takže to jsem chtěl jenom takovou drobnost, jak je ta Evropská unie prolhaná. A jak už jsem párkrát řekl, já doufám, že ta paní von der Leyen bude pokračovat v tradici, jak to začala tady. A všechno znamená, zničí. Zničila armádu, zničila ministerstvo školství a že to dovede do třetice všeho dobrého, řekněme tak. A u vás Německu prej říkají, pane Karle, Ursula von der Flinten. To je uši, oni se říká uši Flinten. Uši. No. Uši, protože Flinten, ona si pobíhala mezi vojáčkama v růžovém oblečku, jak Barbie. Jo. A proto se jí tak říká. Tak jo. Tak se opatrujte, děkuju, bylo to srandovní. Mějte se. Mějte se krásně. Naschle. Napodobně. A Fidezín. Ahojte, nashledanou. Nashledanou. Tak já teď mám další otázku z SMSky. Dobrý večer, pánové. Dnes jsem dočetl knihu Krvavé slunce pod gilotinou od paní Vitáskové. Neveselé čtení o mafii v České republice. Otázka hostu panu Kollerovi. Existují nějaké autonomní vojenské systémy, které by se v případě světové války spustily sami? Děkuji, Vojta. No to byla ta mrtvá ruka, to jsou věci, které fungovaly před listopadem 89, kdy tedy i v případě zničení vlastně odpalovacích základen a vyřazení systému velení se měly odpálit rakety buď ruské nebo americké, oni to měli obě strany v zásadě na nepřítele, ale jestli to funguje dnes, já nevím, ale je to docela reálné, že by to mohlo být ve výzbroji států, které mají jaderné zbraně. V jiném případě to smysl nemá. Tak. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Koller, u telefonu Mirek Suchopáhar, Feldberg, Německo. Pánové, já vám chci poděkovat za to, že i v těchto chvílích do tohoto pořadu jste dokázali dát humor. Fakt vám děkuju, ale měl bych otázku na pana Kollera. Vy jste tam mluvili o tom připravování armády a o těch vozidlech a já bych se chtěl zeptat pana Kollera, kdyby bylo na jeho rozhodnutí, jaký typ vozidel by vybral. Pánové, děkuji vám, příjemný večer, naschledanou. Naschledanou. Ono těch vozidel je víc, oni jsou bojová vozidla pěchoty, jsou terénní auta. Podívejte se, jako nejlepší pověst má, když to tak řeknu, Toyota. Jo, tady je otázka, kdo by byl dodavatel, samozřejmě ty upravené verze terénní vojenské se silnou balistickou ochranou, ty jsou v nabídce firmy Dajbich z Plzně, co já tedy vím. No ale potom je tady řada dalších typů, já nevím, kam Toyotu, pokud se nemýlím, zastupoval tedy ještě na IDETU MPI Trading a nevím to jistě. Pak byl v nabídce Jeep J8, ty myslím zastupovalo STV, jestli by se ještě pokoušel Land Rover, nevím. Ale řekl bych, že ono těch výrobců zase není tolik. V Evropě vlastně ty terénáky dělá málo firem, dělá je teda francouzský Renault. Dneska se to patří pod společnost vlastně takovou státní, polostátní Arkus. Potom vlastně Němci dělají Mercedesy, Gčka, což je velmi kvalitní vozidlo. A tím to pomalu končí, když se na to podíváme. Když mluvíme skutečně o terénních vozidlech, no, tak tady máme Francouze, Němce, teoreticky ty Land Rovery, máme americké Jeepy, Humvee vlastně novou konstrukci úplnou nemá.
No a jsme zase zpátky u těch japonských Toyot. No tak to jsou takový asi nejžhavější koně, kteří by se mohli přihlásit do toho výběrového řízení. Pak jsou samozřejmě obrněná vozidla, ale to je zase jiná kategorie. No a co se týče bojových vozidel pěchoty, já bych do toho nerad kafrál, protože jsem o tom hodně psal, teď o tom připravuju knížku, která by měla se objevit poměrně hodně brzo, buď jako speciál nějakého časopisu, nebo jako knížka. No a tam se to můžou všichni dočíst. Tak, a dodat další dotaz a tak je přímo na tělo pro vás. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Kolere, dneska jste opět perfektní. Smekám pomyslný klobouk. Zeptám se trochu mimo téma. Jaký máte názor na plynovou masku OM-10 pro českou armádu? Nejde mi o koronavir, ale obecně, co se týká ochrany a spolehlivosti. Dále se zeptám, je nějaký dozimetr či intenzimetr, který byste mohl doporučit si pořídit? A do třetice, jak byste hodnotil ruskou pistoli MP446? Děkuji, Michal Zavlíčková Brodu. Výborně, MP446 neznám, nic mě nenapadá. Dozimetry se obávám, že se neprodávají veřejně u nás. To bude velký problém, ale dozimetry existují a prodávají se pro zdravotníky, kteří pracují s rentgeny, tak jedině v těchto potřebách. A co se týče plynové masky OM-10, já znám masku starou M-10, což byla vlastně kopie amerického typu, kterou ukradli ve Vietnamu, s těmi nafouklými tvářemi, abych tak řekl, do které se nedali vyměnit filtry. A osobně jako bych řekl, že daleko lepší je ta maska, která se používá dnes, ta černá, do které se dají šroubovat filtry ze dvou stran. Já ji teda mám taky jednu, musím se přiznat. Jo, protože jsem si ji pořídil pro jistotu, neb čert nikdy nespí i s filtrem. Ale ještě bych k tomu dodal jedno. Ono totiž, co se týče těch plynových masek, my jsme měli v armádě nejdřív tedy ty celohlavové sovětské, které, jako říkám, do dneška mnozí specialisté říkají, že není nic lepšího. Takové ty s tím chobotem. Ano, ano, já znám potom ještě. Potom jsme měli ochranu masku teda M10 nebo OM10, což je taková ta šedá s trojúhelníkovými zorníky a s těmi filtry v lícnicích. Ta se používala dlouho a byl to poměrně nedobrý projekt. Kolem toho se vedly velké spory. A místo této masky se měla používat ta černá maska, kterou dělali pak gumárny zubří, která se používá dnes u armády. Je to logické, protože ta nová maska, jak říkám, tam se dají vyměnit filtry, abych tak řekl, i v zamořeném prostoru, zatímco u té staré šedé, kterou jsme měli u armády kdysi, no tak u té se vyměnit filtry nedali. Já si nedovedu představit, jak by se řešila situace delšího pobytu. I když ona se ta maska dala připojit teda na některé systémy vozidel, třeba raketomet ZOR 70 měl hadicový rozvod od centrálního filtru. Ale i tak to teda byla hrůza a nikdo nám nevysvětlil, co by se s tím dalo dělat. A je zvláštní, že se prosazovala vlastně ta modernější maska s těmi filtry vyměnitelnými, ta černá, a nepodařilo se jí prosadit v podstatě přes náčelníka chemického vojska bývalé ČSLA, který si bazíroval na té kopii, té americké, kterou Američani mezi tím vyřadili. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, teď můžeme hovořit. Dobrý večer, tady Bohdan ze Slezska. Volám po druhé v životě do radia, ale chtěl bych poděkovat tohodem rádiu za tak skvělého hosta, jakým je pan Koller, protože po Husový, Komenském, Krylový máme dalšího Čecha, který se nehlasá pravdu a i o světu. Poprosil bych vás, pane Kapale, o častější pořady s panem Borcem Martinem Kollerem. Děkuji vám. Jde o to, jestli mě jenom vyštou jako Komenskýho nebo upálí jako tak. Husa. Takže jste velikán, pane Koller, takže děkuji za krásný pořad a za to, co pan Kapal pro nás dělá, děláte tu osvětu. Tak nashledanou. Nashledanou. Nashled, díky. Já se budu pokusit, jestli nás pan posluchač poslouchá v rádiu, pokusit přemluvit pana Kollera, aby
u nás vystupoval aspoň jedenkrát za měsíc. No tak posledně to odpadlo díky tomu, že jsem měl tolik práce, že jsem musel odpustit úplně všechno. Teď už je zase blízká na lepší časy, takže ono to půjde. No ono, pane Kolere, už tady kalovali, prosím vás, na takových nepřátelských webech takové lži obvyklé, takže už pan Martin Koller s Svobodným rádiem spolupracovat nechce. Ne, já jsem akorát přestal publikovat na Nové republice, to je fakt, ale se Svobodným rádiem žádný problém nemám. Tak teď jdeme zase zpátky k dotazům. Ptá se Jindra, pane Kollere, není ten Metrán náhodou taky pěkný blbec? No, to je vulgární slovo. Helejte se, Metnár je bývalý policista, který patřil do pohotovostnímu pluku stejně jako Mlátička Ondráček, ano. Ale protože není v KSČ, tak on to není Mlátička Metnár. Ale ministr. Tím bych začal. Jak velký je to blbec, to já fakt nevím a nechci se takhle vyjadřovat, nemám to ve zvyku. Neznám ho osobně. Faktem je, že já říkám, že on je pravicová, pravá ruka Babiše, zatímco Petříček je ta levá, socialistická. Takže to jsou takový ti lidé na špinavou práci, protože ta hlavní ruka, ta odešla, že jo, Stropnický, hlavní poskok, ten odešel teda dělat za odměnu velvyslance ještě do Izraele, tam z něj musí mít teda radost. Jo. Jenom připomenu, pane Kollere, že právě to byl Metnar, kdo za Českou republiku podepsal ty globální kompakty o uprchlících. No, on toho má víc, že jo, to nejsou jenom globální kompakty, to jsou také vrtulníky teď a tak dále. On v podstatě dělal takové ty politické, řekněme, kauzy v době ministra Peciny, takže dělal tu popálenou Natálku, tak na tom se předvedl, to byla věc, která mu pomohla. A díky svým známostem a tak dále se nakonec stal tou pravou rukou Babiše. No, nemám co by dodal. Jako musím říct, že jako některá rozhodnutí, řekněme, dobrá, což byly třeba ty radary, některá rozhodnutí špatná, což jsou vrtulníky, ten Marákeš, ten mu teda neodpustím nikdy, říct. Ano, to je jasně. Ten další dotaz. Švýcarsko si předvolalo německého velvyslance za několik ukradených tranzitních, zdůrazní, tranzitních dodávek zdravotního materiálu, podobně Rakousko. Vůči nám a Slovákům nemluvě. Jsou ty Němci vůbec ještě trochu normální? Otázka Petra Zdětkase. No to jsme tady probírali, že oni záměrně blokují zdravotnický materiál a dělají problémy, aby se koronavirus lépe šířil po Evropě. Že co dělá baba Merklová, ta už dlouhá léta nedělá nic jiného, že likviduje německý národ a škodí celé Evropě. A Němci ještě volí. No a co je Lejenová, to je její služka. Merklová, že jo, ta přece byla, co byla, no tak byla to politická pracovnice a kádrovačka v bývalém východním Německu. Tím můžeme začít. Která pracovala sice na vědeckém institutu, ale žádnou vědeckou práci tam nedělala, lepila nástěnky a kádrovala soudruhy a za odměnu jezdila na školení do Sovětského svazu, do školicích táborů, kde se přátelila s pokrokovými africkými studenty. To je prostě kreatura naprosto odporná. Stejně odporné kreatury byly její rodiče. Je to prostě něco naprosto hnusného, odporného. Já nemám, co bych Merklové víc dodal. Neustále se nám tady snaží nacpat migranty. A ještě bych připomněl, kromě toho tedy tu jejich zelenou politiku a tak dále, takže pro boha, Merklová nikdy podle mého názoru neudělala nic dobrého. Doslova a do písmene. Ještě bych taky připomněl, že byla s Terezou Májovou, to je taky taková kráska jako ona. No, tak s tou byla přece na škole ve Spojených státech, patrně někde u Soroše. Nehledě na to, že jsem viděl fotografii, nevím, jestli to nebyla fotomontáž, jak mladá Tereza May, Makrela, teda Angela Merklová,
A ještě jedna, ta Italka, jak ona se jmenuje, tak je to taková zrůdička, která tady prosazuje ty migranty. Tak, je to Mogherini? Mogherini, ano. Tak tyhle ty tři, viděl jsem fotku, jak byli někde v době NDR, ještě na nějakém tom táboře toho Německého svazu mládeže. Takže jo, aspoň... Nahatý, ne? Jo, to taky, ano. Ano. Tak jako kdyby u toho zůstali, Bůh s nima. Jo. Tam by tolik škody neudělali. Jinak já nevím, pane Kolere, jestli jste nezaregistroval, když tady píše Petr, o tom, že si předvolali Rakušani a Švýcaři, velvyslance německé, a protestovali proti zadržování toho transitního dodávek, těch transitních dodávek zdravotnického materiálu. Já jsem nikde nezaregistroval, aspoň v našem mainstreamu to nikdy nepsali, že by to tež udělala naše vláda. Že by si zavolala. Dovedete si představit slouhu z Aspen institutu Petříčka a jeho šéfa Pocheho, jak by si mohli dovolit předvolat slizkého německého velvyslance Isranga? No. Vůbec si to neumím představit, jedině proto, aby mohli vlézt do zadku. Asi ano. Takže jsme drželi hubu a krok, i když jsme to zaplatili. Jak jinak. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Šárka z Polaví. Já vás zdravím, pane Kapale, zdravím i pana Kolera. A měla bych na vás jeden dotaz. Chtěla jsem se zeptat na ten koronavirus, jak je teď v Evropě, speciálně třeba na Německo nebo na Francii. Tam máme sice počty, ale chtěla jsem se zeptat, netušíte, jestli tím koronavirem trpí taky i migranti? Protože pokud ano, tak by to byl docela velký problém, ale bohužel jsem se to nikde vůbec nedopídila a ani se o tom vůbec nemluví. Tak by mě zajímalo, jestli náhodou nemáte nějaké informace, jak to je s tím etnikem. Děkuju. Naschledanou. No, oni se totiž, migranti, vlastně nesmějí extra registrovat. To je první věc. Pokud dostanou nějaké papíry, pokud dostanou německé občanství, tak se o nich tvrdí, že jsou Němci, takže to je další podvod německý. Je naprosto logické, že někteří ten koronavirus mít musí. Já bych připomenul, že z těch migrantů na řeckých hranicích je polovina z Afghánistánu. Afghánistán, jak známo, hraničí s Čínou v ujgurských oblastech, což jsou ti největší primitivové a dělají tam nejvíc problémů. Taky jsou to muslimové. Prosím? Taky jsou ujgurové muslimové. No samozřejmě, to je jedna parta, že? Ano. No a když si k tomu přidáte, abych tak řekl, inteligenční potenciál této muslimské party z Afghánistánu plus jejich hygienické návyky, no tak já myslím, že tam toho může být docela dost. Ovšem nikdo to neví, protože tam mají po tom útoku už před 20 lety téměř vyspělé demokratické zdravotnictví, jako v mnoha zemích Afriky, tam taky žádný koronavirus není, protože ho tam ani nehledají, ani netestujou. Jo, takže to je první věc, takže 60% Afgánců. Hromada koronaviru je v Iránu, je v Turecku, je v Sýrii. No a odkud se nám tady valí migranti? Z Turecka, něco málo ze Sýrie, Irán je vedle, Iránci nakazejí Syřany a Iráčany. No tak samozřejmě mezi migranty koronavirus je. Problém je v tom, že v těch jejich uzavřených partách se o tom ani nedozvíme. Nakonec pan Kapal to někdy v minulé hodině říkal. Já si myslím, že tam to ještě bude velký, velký problém. Ano, já jsem četl jenom o tom, že se na tom ostrovech řeckých už objevil koronavirus mezi těmito lidmi, ale nikdo si nedovolí tam dělat nějakou lékařskou kontrolu a prohlídky a tak dále. Ano, vidět, máte pravdu, pane Šimon Kolere. Pánek by tam mohl vyrazit. Toho bychom mu to mohli doporučit, ano. Když aby tam... se stará o ty africké děti, no tak ono, to se stejně všecko, to má tu africkou mentalitu tam, když to řekneme na rovinu, a ty kognitivní schopnosti. Takže by tam měl vyrazit a mohl by tam, a paní Šojdrová by tam mohla jít utírat sirotkům zadky i s Petříčkem, který taky prosazoval sirotky. A ještě bych připomněl našeho skvělého bývalého velvyslance u NATO, pana Šedivého, bývalého reprezentanta ODS,
který úspěšně škodil našim firmám zbrojařským, teď jim škodí Petříček, že jim kazí obchody, kde to jde. Je zajímavé, že u socialistického ministra zahraničí Petříčka našel koryto právě reprezentant ODS Šedivý, který se tam stará o boj s dezinformacemi. No a ten nedávno vykládal v nějakém rozhovoru, že bychom určitě pár tisíc migrantů zvládli. No tak takováhle parta je na našem ministerstvu zahraničí. A jak vidíte, vrána v ráně Nevyklové, euromarxista euromarxistu podpoří. A je úplně jedno, jestli je to socialista nebo ODSák. Tak já bych ještě dodal, že tady máme potenciálního kandidáta na příštího prezidenta, pana generála Petra Pavla, který přísahal nejdřív Sovětskému svazu a táboru míru, aby potom přísahal znova pro NATO. A teď je jeden z nich. No a pak ještě jste zapomněl, že někde přísahal v Aspen Institutu. Ano. A líbal Albrightové ruku. Ano, ano, tam přísahal taky. Tak na toho taky nesmíme zapomenout. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové, velice si vážím vaší práce. Pane Kolere, jaký máte názor na nákupy vojenské techniky v USA? Myslíte si, že zbraně Ruské federace jsou nepoužitelné pro naše vojsko? Velice děkuji za odpověď, Petr z Poděbrad. No, takhle tady, co se týče nákupu zbraní Ruské federace, to není o kvalitě na ceně, ale o tom, že to je politicky neprůchodné, pokud jsme členským státem. Ano, je to nepřítel. A zvláště teda v naší zemi, tady je to na druhou politicky neprůchodné, když vidíme, co se tady děje, jak se naši různí politici a volení činovníci typu z Prostějáka z Řeporí nebo atomového hřiba chovají, to je katastrofa. Je to hamba, je to ostuda. Takže tady se nemůžeme bavit o kvalitě ruských zbraní, ale o možnostech je nakupovat. Co se týče nákupu ve Spojených státech, má jednu obrovskou výhodu. Dá se to sjednávat systému vláda-vláda, zatímco v Evropské unii se to musí dělat složitým systémem přes evropské byrokraty. Takže když to řeknu na rovinu, pokud nakupujeme zbraně ve Spojených státech a v Izraeli, tak je nakoupíme podstatně jednodušeji, než když je nakoupíme v Evropské unii. A co se týče těch zbraní, tak já jsem nedávno, pane Kolere, čet takovou zprávu od bývalého amerického nějakého velitele, myslím, že vojsk v Afghánistánu, který prohlásil, už by nebyl ve funkci, že nemá žádnou politickou ambici, takže Amerika ve vývoji nejmodernějších zbraňových systémů zaostává za Ruskem o 10 let. No, napsal americký generál. Jméno si nepamatuju. Já vím, ale to, že někdo dělal velitele v Afghánistánu, ještě neznamená, že musí být informován na každém vývoji. Já nemám rád, když někdo Američany podceňuje, obzvláště co se týče vývojových prací. Připomněl bych to z jednoduchého důvodu. Podívejte, co vyváží Američani do Evropy. Licence, patenty, technologie. Co vyváží Evropa do Spojených států? Pivo a auta. Takže já bych se vůbec nesmál. Co se týče srovnání s Ruskem, je to velmi obtížné. Rusové se nesmírně zlepšili, ale na druhé straně já si myslím, že v podstatě tam je to taková strkanice na špičce hory světa, když to tak řeknu, co se týče technologií. Tam chvíli je ten, chvíli onen. Prohlášení generála může být zajímavé. Neznám ho, nevím, jestli se někde podílel na nějakých vývojových pracech. Těžko to posoudit. Osobně si myslím, že Amerika a Rusko jsou velmi vyrovnaní, přičemž Amerika těží z toho, že si koloniálně podřizuje Evropskou unii, díky tomu má velký prodej zbraní a kromě toho je to přeci jenom stát, který má dvojnásobný počet obyvatel než Rusko, a to taky něco znamená. Ano, takže nepodceňovat, já to vnímám z hlediska vývojového potenciálu zhruba 1:1. Jinak podívejme se na to, kdo je největší prodejce zbraní na světě. S velikým, ale velikým náskokem vedou právě Spojené státy. Tak, tak. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Děkuji za krásný večer. Pane Kolere, byť témata, o kterých se bavíte, jsou vážná, tak vaše záchvaty smíchu jsou vysoce nakažlivé. Jak se rozchlámete, začnu se chlámat s vámi. Rád vás poslouchám zde, tak i na Casus Belli. Dnes byla na novinkách zpráva,
že Češi nakupují jídlo, Němci zlato a Američani zbraně. Pochopitelně komentáře byly veskrze povrchní, zejména co se týče americké volby. Můžete se k tomu vyjádřit, prosím? Já si myslím, že ani jedna varianta v kombinaci s ostatními není na škodu. Jídla máme doma na pár měsíců, zbraně a dostatek munice se také najde a kapitál doma je furt lepší než jedničky a nuly na kreditce. Při vší té hruze si myslím, že současná situace dobrým zrcadlem nás a naší připravenosti je. I ty plynové masky jsem pár let nazpět nakoupil. Děkuji za reakci. Ondřej z Mikulova. PS. Můžu zítra zkontrolovat kontroly a uzavírky na hraničních přechodech a pak poreferovat. Takže, pane Ondřej z Mikulova, děkujem. Pan Ondřej z Mikulova má stejný přístup jako já. A já to definuji asi tak. Člověk by si měl zajistit zásoby potravin, vlastní zdroj vody a zbraně, aby to ubránil před ostatními. Ano. Nemám, co bych tomu dodal. To, že Američani nakupují zbraně, vychází z jejich, řekl bych, z jejich praxe v multikulturním světě, obzvláště po té, co tam vládnul Obama. Ano, a ještě jednu věc. Takže se vůbec nedivím, že nakupují zbraně. Tady ještě lidé budou rádi nakupovat zbraně, pokud by se sem podařilo protlačit migranty. A já jenom dodám jednu věc, že jsem četl takový článek od našeho publicisty jednoho, který se zamýšlel nad tím, co by se stalo, kdyby Evropská unie zarazila dennodenní dovoz potravin do České republiky, a on tam psal o tom, že během 3-4 dnů by byl ran útok městských obyvatel na venkovany, kteří přece jenom v těch rodinných domkách mají větší prostory na skladování těch nějakých zásob potravin. A právě tam by se ty zbraně asi hodily, protože bez nich by si ti lidé, co mají nějaké ty zásoby, tak by si je neubránili, pane Kolere. Je to tak? No, to já říkám stále dokola, i když si myslím, že ten rand by nebyl tak divoký, to by byly nějaké bandy neziskovkářských dredařů a podobně, kteří by se probrali do situace, že nemůžou žrát hamburgery a nějaké hotovky a najednou by zjistili, že nejsou. No, tak tam si to dovedu představit, civilizovaní lidé by asi ten rand nedělali a čekali, co udělá úžasná vláda našeho spasitele. Obávám se, že by na tom byli dost špatně. Byly by asi na hromadě různá nouzová řešení, jaké jsme tady měli za druhé světové války a podobně. No. Něco by se mohlo dovést i z mimo Evropské unie. Ale každopádně musíme se vrátit k tomu, co říkal už velký generál Charles de Gaulle. Je třeba, aby stát byl nezávislý potravinově, energeticky a z hlediska výroby zbraní. Bohužel. U nás se zlikvidovalo všechno. Přesně tak, všechno. Další SMS-ka. Dobrý večer a zdravím oba pány. Jako vždy skvělý pořad s panem Kolerem, kterého sledují i na jiném rádiu. Nemám otázku, je mi téměř 50, ale kdyby tato došlo, tak bych se klidně postavil na hranice s 58 z vlastních zdrojů. Jen tak z lásky k vlasti a svým blízkým, píše Luboš ze Slatiňan. No, Luboš dělá dobře, no, takových je nás mnoho. Já říkám, jsem ochoten padnout za vlast a národ, ale nejsem ochoten věnovat ani ostříhané nechty za nějakou Evropskou unii. To říkám naprosto na rovinu. A to, že Hamáček tady bojuje proti lidem, kteří jsou vesměs vlastenci, pomileme tedy některé agresivní agenty bezpečnostní informační služby, kteří schválně vytvářejí problémy, aby se mohli dělat štvanice proti vlastencům, no tak není co dodat. Jako buďme připraveni na všechno a při volbách se hlavně zbavme takových ostudných lidí, jako já Máček, protože ten dovlekl socialisty opravdu teda tam, o čem se nesnilo ani různým slouhům v dobách Rakousko-Uherska. Je to něco příšerného, teda ten člověk, máte pravdu. A co se týče těch slouhů, kteří jsou v BIS, tak ty opravdu na místo, aby se starali o bezpečnost českého národa, české země, tak šmízujou lidi, kteří to s tou naší zemí myslí dobře a dokonce by byli nejradši, kdyby se
sankcionovali a trestali. Viz naši, a to je věcí a právě Hamáčka, viz věc poslankyně Karly Mráčkové, která je, chce být policií stíhána za pravdu, pane Kolere, za to, že řekla pravdu. No, tak paní poslankyně to řekla poněkud hrubě, ale v zásadě můžeme říct, že má pravdu. A pokud jí bude někdo stíhat, tak je to typický ostudný, totalitní proces protinárodního charakteru, jaké jsme tady zažívali, řekněme, v 50. letech anebo za nacistické okupace. Politický, ano, je to tak. Další. Dobrý večer, vážení. Dnes v 18 hodin zpravodajství ČT24 z regionu ukazovalo, jak vesele probíhá kamionová doprava. Tak mi to přišlo ještě jednou, takže to asi pan Jirka poslal omylem dvakrát, takže jednou další. Dobrý večer, pánové, mohl byste, pane Kolere, popsat, jak je na tom v současnosti turecká armáda? Erdogan se totiž chlubil, že by převálcoval Bundeswehr a přitom se ani neudrží na koni. Děkuji, Daniel z Prahy. Ano, s těma koňma jsme to dělali na Casus Belli a pak na Parlamentních listech, jak je Erdogan rajťák, jak ho tam zvedali za kalhoty, jak z toho koně spadnul. Takhle, jak je na tom turecká armáda? Turecká armáda na tom není nic moc, je to armáda branců a hlavně ono se jí nechce moc bojovat. Protože to už dávno nejsou nějací turečtí bojovníci, kteří šířili islám. Dneska ta nechuť je zcela evidentní a ty mizerné výsledky v Sýrii jsou ještě evidentnější. Takže on by možná ten Bundeswehr zaválcoval, protože Bundeswehr je v tragickém rozkladu díky multikulturalismu, feminismu a různým zvěrstům a pronásledování extremistů z AFD, protože armáda nemůže být nevlastenecká. To je třeba dodat. A Němcům se podařilo skutečně zlikvidovat v armádě vlasteneckého ducha. A to je špatné, protože bez toho nemá žádná armáda úroveň. I Američanům se podařilo vytvořit v armádě a kolem ní nimbus vlastenectví, přestože nejsou národ a jsou lid, ale i těm se to podařilo. Ale skutečně Němcům se podařilo Bundeswehr zničit a proto taky zoufale se snaží natlačit před sebe Poláky, Náslováky a všechny ostatní. Protože já se obávám, že Erdogan by skutečně Bundeswehr zaválcoval do země. Ovšem to je skutečně vina německého vedení lidí typu Merkelové. Na druhé straně, kdyby byli teda lídři Evropské unie, co k čemu, tak už dneska se prohánějí vojenská letadla nad Istanbulem a dali by skutečně jaksi Erdoganovi jasně najevo, že pokud jenom zaštěká, tak se zastaví proud kamionů z Turecka a nastane surové embargo. Ano, to by byla jediná totiž odpověď na ty jeho provokace a jasně by mu to ukázalo, že ta jeho armáda by nebyla nic platná, protože on by tam chcípnul hlady v podstatě. No, jemu by se rozvrátila ekonomika, to je první věc, poměrně velmi rychle, že by se mu skolaboval všechen ten lehký průmysl. No dobře, mohl by teoreticky vyrazit do Řecka, přes Řecko by se možná dostal, ale pokud by asi takto udeřil, tak už by s ním nespolupracoval ani Putin a mohlo by dojít k tomu, že by najednou byl atomový hřib nad Istanbulem. To je totéž, jako dali Iránci najevo, když Turci dělostřeleckou palbou, vlastně dronem, zasáhli nějaké iránské velitelství v Sýrii, tak Iránci poslali raketu do Turecka, pobili tam nějaké důstojníky, nějaké velení a vzkázali Erdoganovi, že další raketa může přistát v Incirliku na základně s jadernými hlavicemi nebo u něj na balkóně v baráku. A bylo postřílení po Iráncích. Jako Erdogan bych řekl, že už nejezdí na koni, ale na divokém bíku. A mohlo by se mu stát, že bude mít ten roh vetknutý mezi půlkama. Tak tady mám teďka úplně novou informaci od Sony. V 6 různých centrech pro žadatele o azyl se nakazilo 13 žadatelů. V Durinském centru se vzbouřili proti karanténě migranti. Takže toto je prvních zjištěných 13 nakažených migrantů. Ale jak jsme, pane Koller, říkali,
Tam se to stěžuje, zjišťuje velice těžko, že? U nich určitě, ale hlavně to bude lavina. To bude lavina. Protože oni jsou jak stádo dobytka s prominutím, jo, jak smečka, takže to půjde z jednou na druhé, to bude hvízda. To je přesně ten výsledek, co říkala Merkelová, že se nakazí 70% Němců. Ano, díky její migrační politice. Politice, ano. Tak to též, další informace. Dobrý večer, pánové. Než zachytili Slovinci 7 migrantů s horečkou a dalšími příznaky koronaviru. Takže jistě to po Evropě přenáší, Hana. No, není co dodat. Není co dodat. Říkáme celou dobu. Tak všichni, ještě, co mají hlavu, mozek a nejsou z neziskovek, tak to vědí. Dobrý večer, pánové, další dotaz. Český národ by se měl ponaučit z těchto krušných dob. Měli bychom znovu být zemědělsky a ekonomicky nezávislí. Co na to říkáte? Ptá se Jaroslav. Citoval jsem generála Charlesa de Gaulle a já to říkám a píšu už dlouhá let a to není ani z mojí hlavy. Pan generál věděl, co říká a já to jenom opakuju a jak říkám, opakuju to a opakuju, ale bohužel naši politici dělají přesný opak, přesný opak. Nehledě na to, jenom dodám, že v roce 89 bylo tehdejší Československo potravinově soběstačný z 94%. Současné... No dobře, ale ty zbývající procenta to byly banány a pomeranče. Ano, to byly ty jižní, docela dobře. To byly ty jižní ovoce a takový, co tady nerostlo. V současné době jsme prý podle ministerstva zemědělství soběstační ze 46%, ale já jsem četl jiný názor nebo jiná čísla. Tam bylo napsáno, že jsme ze 17% jenom, protože jsme vybili... To jde o to z čeho? To je o tom z čeho. Jak se to bralo, to myslím, ano. Že těch 17% je snad vepřový. Myslím, že asi vepřové, ano. Což je šílenost, ale i těch 46%, pokud by se to vzalo obecně, naprosto katastrofální. Ono je to skutečně různé, co se týče mouky, tak jsme soběstační na 100% snad, ale ve všem ostatním jsme na tom špatně a já to teda osobně označuju za vyloženou lumpárnu a zločin, protože to znamená, že tady se zničil nejen textilní průmysl, aby se mohli dovážet trička z Číny a boty z Číny, když se zničil obuvnický průmysl, ale tady se zničilo zemědělství, aby se mohly dovážet zemědělské produkty z Evropské unie a bůh ví od všech čertů a jenom proto, že na tom někdo bohatne a někdo chce podlézat Evropské unii. Nevím, já bych to označil za zločin a skutečně toto období těch posledních 30 let bych označil jako nová léta nesvobody. A já bych ještě dodal, pane Koller, máte pravdu, jsou to léta nesvobody, ale četl jsem názor zemědělského odborníka, který tvrdil, že pokud by mělo být Československo nebo Česká republika dneska už znova soběstačné potravinově, to znamená včetně rostlinné a živočišné výroby, takže by to byla delší doba to znova udělat než 30 let toho drancování. Tak se máme naši potomci na co těšit, když bychom se k tomu chtěli vrátit. Ono nám nic jiného nakonec nezbude, nebo sem přijdou Číňani a udělají tady pořádek. No. To je taky možné. Protože jinak to asi fungovat nebude a když si vezmete, že Číňani dokážou pěstovat rýži tak hustou, což mi říkal můj první tchán, ten tam byl jako expert přes stavbu elektráren, tuším. Ten popisoval, že Číňani dokázali vypěstovat tak hustou rýži, že když na to postavili malý dítě, tak nepropadlo. To je prostě stát, který má potenciál. My jsme si ten potenciál úplně zlikvidovali a prodali jsme ho. Doslova prodali do Německa. A znova si musíme uvědomit jedno, co říkám a opakuju stále dokola. Základní pilíře Evropské unie jsou lež a korupce. Na tom je postavená celé fungování Evropské unie. Proto vymysleli systém dotací. Korumpovat ty určité lidi. Nic jiného to není. Lež a korupce. Ano, je to pravda. Pane Kolere, máme po 9. hodině. Já vám děkuji za váš čas. Já se zhruba za měsíc tady ozvu, abyste tady byl častěji, jak si přejou naši posluchači. A já si myslím, že si budeme mít zase o čem povídat. Takže díky, že jsi si udělal čas. Články, co jste posílal, tak budou na
na našem webu samozřejmě. No a pokud vyjde nějaká ta knížka, dejte mi vědět, já bych si ji sehnal. Dobře, no já popřeju všem hodně zdraví. To bych řekl, že asi nejaktuálnější. Jinak jsem rád, že jsem byl s vámi a že jsem slyšel pozitivní reakce. Bylo mi ctí. Dobrou noc. Já ještě jednu věc, pane Kolere. Pokud skončí koronavir včas, máme 9. naplánované 9. května na Velké Dobré, kousek u Kladna, další sjezd Svobodného rádia. Pokud bude ten sjezd smět být konán, kdyby směl být konán, jste srdečně mezi nás zván. Tak uvidíme, budeme-li naživu, bude-li čas. Tak. Teď mě znát. Jasný. Dobrou noc. Dobrou noc, mějte se hezky. Tak vážení přátelé, to byl Martin Koller, takový, jaký ho známe. Já se s vámi taky loučím. Protože se mě těšila SMS-ka, kterou nám poslal jeden náš posluchač s tím, že je dobře, že jsme do té vážné doby, co tady dneska máme, dali trochu humoru, tak já v tom trendu budu pokračovat, protože já tvrdím jednu věc. Když se člověk umí i ve těžké chvíli zasmát, tak ta těžká chvíle není tak těžká, než kdyby jsme jenom plakali. Takže si pustíme písničku od Pavla Dobeše Jarmila. Já se s vámi loučím a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.